teď vás to vyfotí. Tak pozor. Tak co, holky? Jak se vám to líbí? Hezky, Kaj? Co? Houpání? Dobrý, tady máš kačenku. Jsi spokojená, Karličko, takhle? Kačko, ty taky? Hezky to je? Jo. Kaj, kukuč. Kaj, není ti zima? Karličko? Není ti zima? Ašta. Jedna. Jsou skoro tak stejně velký.